Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to bude o Vietnamu. V tom předchozím videu jsme rozebírali hodně tipy na podniky, kavárny a různý tipy a triky vlastně na Hanoi. Dneska se podíváme na přímořské město Da Nang, kam se běžně vlastně z Hanoje a z ostatních měst lítá vnitrostátně. Letenky vás vyjdou na plus minus 1500 až 2500. A nepotřebujete k tomu žádný další papíry, potřebujete jenom letenku a to víza, se kterým jste přiletěli do Vietnamu. Do Da Nangu se buď můžete dostat po vlastní ose, to znamená, že si koupíte letenku, zabukujete si hotel, a nebo si to necháte zařídit tou cestovkou právě v té Hanoji. Logicky vás to od té cestovky vyjde dráž, protože oni si budou prostě brát nějaký procento. Ale je to výměnou za to pohodlí, že oni vám všechno naplánujou. Zařídí vám letišní transfery, letenky, ubytování, výlety, a nebo dokonce i stravování. Jak už jsem říkal, všechny tady ty výlety v uvozovkách mimo město si můžete zařídit v té Hanoji. Stačí, když zajdete do jakýkoliv cestovky, kterou uvidíte na ulici a řeknete si o cenovou nabídku. Doporučuju vlíst do více podniků, říct si o více cenových nabídek, protože ty ceny se budou hodně lišit, tak ať můžete porovnávat. Da Nang má strašně malý letiště a při tom příletu tam doporučuji si zabukovat Grab a nesmlouvat s těma řidičema, který se vám tam budou před letištěm vnucovat. Případně, jestliže nebudete chtít čekat na Grab, než přijede, tak si vyjeďte stejně tu aplikaci, najděte si ceny, za kolik by vás odvezl a odečtěte 30%. Ty taxikáři na místě vám budou stejně říkat tu 100% pálku, ale oni dostávají vlastně o 30% míň od toho Grabu. Takže když budete pořád dávat pár tisíc vlastně v úzovkách pár korun, teda tím pádem nad tu část, kterou vám dává Grab, tak oni milé rádi pojedou. My jsme přiletěli poměrně brzo ráno. Šli jsme se projít na pláž, počkali jsme, až nám vychystají vlastně hotel, pak jsme šli na check-in, zašli jsme na oběd, pak jsme se šli projít po městě a po kavárnách. No a večer jsme šli na večeře. Ten další den, ten druhý den jsme strávili pak taky ve městě. Šli jsme k Lady Buddha Statue, což je asi plus minus 15 minut autem. No a jelikož jsme zrovna narazili na řidiče sympatiáka, tak jsem se s ním rovnou domluvil, jestli by nás nechtěl vozit následující 2 až 3 dny. A právě tohle je strašně důležitý tip, jestliže pojedete do Da Nangu. Da Nang je strašně turistická destinace. A máte tam jako spoustu ještě menších měst zajímavých okolo. Třeba Hoi An a tak podobně, kam jsme taky jeli a k tomu se pak dostaneme. Ale vy si nasmluvejte řidiče. My jsme si plácili na 300, to znamená 600 za 2 dny vození. A pokaždý, když jsme potřebovali někam převést, odvést a tak podobně, tak já jsem mu jenom na WhatsAppu poslal lokaci a řekl jsem mu, za jak dlouho tam má být. A on tam fakt jako pinklich za těch 10 minut třeba byl. Doporučoval nám sám místa, které bychom měli vidět a v jaký čas tam nejlíp vyrazit, abychom se vyhnuli turistům. Zároveň třeba, když jsme chtěli v Hoi An na vodní atrakci, tak nám dokonce doporučil jeho oblíbenou a to, kam on by šel, protože my jsme si to hledali jenom samozřejmě na internetu. A nebo když jsme chtěli koupit lampiony ve městě, tak nám řekl, jak se plus minus pohybují ceny, aby nás někde neojebal. A jak jsme přišli k tomu, že mu dáme 600 za 2 dny, je to docela jednoduchý. V tom časovém horizontu, kdy budete jak chtít vyjet do nějakého města, si najděte ty ceny. Tohle je nejlepší udělat první den. Sečtěte, zaokrouhlete a jestli to bude třeba 450, nabídněte jim 400. Hodinu z Da Nang se nachází hodně populární město Hoi An. V dnešní době už je to samozřejmě hodně turistický místo, ale najdete tam různé vodní atrakce, plavby lodičkama, večer tam jsou na těch lodičkách lampiony, však to znáte možná z těch fotek. A ta popularita tohohle města vlastně stoupala od roku 99, kdy se stalo součástí UNESCO. Když se vizuálně odprostíte od všech turistických věcí, tak si můžete všimnout strašně hezký architektury, která tam vznikala od přelomu nějakého 15. 16. století do toho 19. 20. V tom městě a na těch budovách tak uvidíte prvky nějaký japonský, francouzský či malajský architektury, ale třeba i thajský. Co se týče jídla, tak přesně z tohohle města pochází tradiční vietnamská bageta banh mi. Takže doporučuji ochutnat a celý můj názor a nějaký pohled na gastro ve Vietnamu si rozebereme až v tom posledním videu. Dalšími specialitami tohohle města jsou například jídla jako Bang Bao, Mi Quang a nebo Bang Xiao. Všechny tady ty názvy těch jídel vám taky nahodím dolů do popisku. Hoi An je ale především známý svým festivalem Hoi An Lantern Festival, neboli Lampionový festival. Ten se koná každý 14. den lunárního měsíce, kdy měsíc jako takový je vlastně nejjasnější. Tady ten festival slouží jako oslavy vietnamské kultury a dědictví a oslavuje tu komunitu. Další populární destinací asi 40 minut autem od Da Nangu jsou Ba Na Hills. Najdete to pod názvy Ba Na Hills anebo Sun World.
Banna Hills. Banna Hills postavila skupina Sunworld, kterou vlastně má na starosti nebo má na svědomí majitel skupiny Vingroup, která svými příjmy tvoří 1,1% celostátního HDP. Takže je to taková obří, strašně jako nepředstavitelná vlastně věc. Ten chairman a founder Vingroup je vlastně 16. nejbohatší člověk na světě. Pro představu je asi tak 20krát bohatší než Babiš a tak 4 až 5krát bohatší než Kellnerová nebo Kellner. Nicméně právě tady na Banna Hills najdete takový ten slavný instagramový most z Vietnamu, který podpírají ty velký zlatý ruce. Pro mě třeba tohle bylo obrovský zklamání. To, že tam bude nářez lidí, jsem tak nějak čekal, ale ty ruce, co drží ten most vlastně a celá tady ta konstrukce v porovnání s tím parkem, jsou vlastně zanedbatelné. Co mě zaujalo nejvíc, a možná je to trošku směšný, ale byla to ta lanovka nahoru. Ta se totiž otevřela v roce 2013 a od té doby drží světový rekord v nejdelší non-stop lanovce s délkou nějakých 5800 metrů. Prostě je to skoro 6 km dlouhá lanovka. Pro porovnání, Zugspitze, nejvyšší hora Německa, má lanovku dlouhou 3 km. Nahoře se pak nachází obrovský zábavní park, který připomíná takový Disneyland. Najdete tam různé atrakce, vesničky připomínající evropská města, kina, restaurace, bufety, obchody, fantasy parky, muzea voskových figurín, dvě lanovky, jako máme my na Petřín, nebo lanovkový systém pro přepravu mezi částmi parku. No prostě je to absurdita, kterou fakt musíte zažít. Ten obyčejný vstup pro dospělého vás vyjde na 500 a nezahrnuje to vlastně ubytování ani stravu. Rozhodně vám ale doporučuji být tam už na otvíračku. To auto, kterým tam pojedete, vás vysadí na autobusovém nádraží a odtamtud už pojedete autobusem, je to asi 5 minut. A až nahoře si koupíte lístek, jestliže si ho teda nekoupíte online předem. Rozhodně doporučuji vzít si dostatek vody, jestliže nepijete sladký nápoje, a nějakou svačinu, jestliže nahoře nebudete chtít platit turistickou taxu. My jsme přece jenom zašli na oběd, mají tam nahoře takový bufety, které jsou all you can eat a jsou tam různý mořský plody, takže vlastně docela fajn. No a pak už jsme se procházeli jenom po městě, po restauracích, kavárnách, strávili jsme nějaký čas u moře a letěli jsme zpátky do Hanoje. Všechny informace a různý odkazy se pokusím naházet do popisku, pokud je dohledám, a v příštím videu nás čeká ta nejzajímavější část, a to pohoří Sapa. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a my se uvidíme v dalším videu. Zatím, čau.